vás, naši milé přátelé. A je to takový předchůdce něčeho, co bychom chtěli třeba někdy. Promiň, udělat třeba pak i zveřejnit nebo tak. Protože nám přijde hrozně důležité v tom čase teďka, kdy se šíří ty různé šílené informace o koronaviru a prostě všechny tady ty, jako... Panika. Panika, prostě takový strach, no. Tak, nám přijde důležité šířit teďka jako radost a sdílet se v tom, co prožíváme a třeba nápady, jak pomoct druhým, nebo jak prostě využít ten vzniklý čas, kromě toho, že se jako učíme, že jo, ale... Učíme a budeme se učit prostě, protože jsme sice doma, především školáci, ale učit se musíme, zároveň můžeme pomoct někomu třeba hlídat děti, kdo musí chodit do práce. Takže prostě chceme vytvořit takovéhle sdíleníčko přes tyhle videa a chceme ho tvořit společně s váma. Takže nám napište, co by vás o tom zajímalo, nebo vaše nápady a my to tady všechno... Prostě... Zkusíme zrealizovat. Jo, a bude to strašně super. Například, já mám první nápad, jo. Co jakoby se dá teď dělat, když prostě nám jako vzniklo tolik času a prostoru, tak nebudeme jenom hledět na různé přihlouplé videa, že? Ale... Budeme čít spoustu knížek a taky se teda učit třeba mluvit jazyk. Mě zabila. Já učím se španělsky a odvážím se k rozhodnutí a znovu si přečtu asi po páté Alchymistu. Tohle. Tohle je Orkovácha. Orkovácha, superdrá myšlenka. A krát jako umělec, tak z toho teď vycházím celou dobu. Tady a teď budeme žít. Bůh je můj přítel, nastavíme si společné hranice, povídejme o lásce. No prostě budeme sdílet tady jakože super zajímavé knížky a myšlenky z nich. A cokoliv vás taky potká, tak nám prostě pošlete a doporučte a my se doporučíme vám. Young, Eva, jo a biologie pro gymnázia, to bude pro tebe. A genetika, to bude zase pro mě. Teď odpadni. Já jsem se tě ani nedotkla. Tak jo, jdu se číst sama. Zajímavé. Kato, no tak doufáme, že nás to nezabije a co nás nezabije, to nás posílí. Tak, proč jsem ti teda nepraštila? To by tě posílilo třeba, možná. Tak, takže my strašně moc si přejeme, abyste byli v klidu a proto vám teď i přidáme nějaké relevantnější informace, kromě našich praštěných nápadů. A to je, že ve 20.00 se prostě všichni v celé České republice a v celém světě prostě modlí ruženec a korunku. Mm-hmm. Tak, protože je zítra neděle, tak vám chceme hlavně předat informace, ke kterým jste si třeba ještě náhodou nedostali. Za prvé je zítra live chvály na Facebooku, takže to bude první odkaz, který vám dáváme dole pod tímto videem. Druhý odkaz se bude týkat online adorací, když na něho kliknete, tak jsou tam prostě, tak je tam neustálá adorace. No, ale, takže online adorace, takže fakt jakoby máme v uvozovkách kostel tady doma. Je to strašně husté, jak prostě jsme jako církev na to připraveni. A je škoda to nevyužít. Jo, takže zítra bude neděle, zkusme fakt ještě víc si najít ten čas, když nemusíme do kostela, protože máme dispens. Proč vlastně se nesmí do kostela? Bych taky řekla. Jakože a vysvětlila, co znamená slovo dispens. Protože to není jakože nějaký dysgrafik a dyslektik, ale to... Dobře, to je hezké, tak jo. A není to žádná dystuška. Já vím, dispens, to je jako dystuška. Pencil máš to a to je výstužka. No tak to není výstužka právě. Ani žádná výstužka. A no. Co to teda je? No, to je to. Dobře, mám to radši říct já. No, dispens může udělit kněz nebo biskup v případě, že je to potřeba. Dispens znamená výjimka z něčeho. Marek Orkovácha v jednom článku, který tam taky přidáme dole do odkazu, v článku, který se jmenuje Nechoďte do kostela, strašně krásně popisuje současnou situaci, která je nezvyklá a naprosto jsme ho ještě nikdo nikdy nezažili, ani naši předkové ho nezažili. A proto je potřeba i
dělat nezvyklá rozhodnutí a opatření a i třeba věci, které za normálních okolností jsou důležité, jako mše v neděli, tak prostě se teď zakazují z toho důvodu, že bychom prostě se nakazili navzájem a ohrozili zvlášť ty starší z našich spoluobčanů. Takže dispens znamená výjimka z něčeho běžného, protože okolnosti se nějakým způsobem dramaticky změnily. Třeba když je někdo nemocný, tak má dispens od půstu před mší svatou, protože musí třeba v tu chvíli brát léky. Tak prostě, že jo, církev není padlá na hlavu a nenutí toho člověka ty léky nebrat, když je potřebuje, ale dá mu dispens v tuhle chvíli. Jo, je to takového něco moudrého, co reaguje na tu naši přirozenost lidskou. Na to, že teď třeba je koronavirus a je taková specifická situace, tak nebudeme se scházet v kostele, protože bychom tím podpořili tu nákazu a to šíření, ale můžeme spustit tu mši online. Tak prostě využijeme i tak ten čas, neprošlákejme ho, pojďme prostě na mši na internetu. Je to cool a je to jenom teď, bude to třeba jenom měsíc, tak prostě pojďme tím jako žít a pojďme si to užít a prožít. A využít. A využít, takže Kátě vám řekne, jak budou zítra, v neděli mše. To je tolik toho. Je jich strašně moc. Vlastně od 7 až do 12 je tam mše po hodině, po půl hodině. Prostě když se zbudíte, tak máte mšu. A kdybyste vstávali až po obědě, tak jsou ty mše zase asi od 2. Tam je od 3:15. A pak poslední mše, nedělní, která je přes rádio Proglas, je 19:30. Jenom pustíte rádio a máte mši. Krásné. Takže jsou fakt mše na Noé, na rádiu Proglas a ještě tady na tom odkazu dole jsou všechny jako shrnuté. Takže vlastně v uvozovkách to není fakt tak hrozné. Pojďme žít dál tu víru a dál žít akorát trochu víc teď doma. Trochu víc se třeba sklidnit. To je taky super. A hlavně lidi, kdo máte u vás ve farnosti mše nějak podle vás moc nabrzo, tak v tuhle chvíli vy si můžete přispat. A fakt mít tu mši až ve 12 hodin z Plzně, to je teda sice polsky, ale to nevadí. Tak můžete teda stát trošičku dřív, 11:15 hostýnka, máte online přenos na stránkách farnosti a pohodička. A vyspíte se i v neděli. Tak jo, takže to jsou naše první sestrozprávy a budeme se těšit na vaše nápady. A na to, co z toho vznikne, až teď!